často spočtený je systém, styl určený na veřejně přístupný místa skrytá desdobou, jen v masce sama sebou, ať kamery nezachytí kde kdy, co chce, jak se cítí pohyby nacvičený má. Víš, že ksichtem to jen začíná, odhalená, naha i oblečená, je akce, reakce i příčina. Každým krokem si uvědomí, že algoritmy datý vidí do svědomí, a dřív než skutek, dřív než přání, zůstat doma zmrzlou je pohání. Poznání obličeje, duhovky, sítnice, identifikace podle způsobu chůze nebo rytmu psaní, to vše dnes sofistikované sledovací systémy dovedou. Pomoci nám může líčení či kostým, to má ale svá úskalí v realitě žité, neboť ano, ve veřejném prostoru snímaném kamerami, v prostoru sdíleném, kterým bychom chtěli třeba projít, nebo kde bychom chtěli být potkáni někým živým, nás biometrická kamufláž může naopak učinit výraznějšími, než bychom chtěli být. Make-up a kostýmní krytí je také náročné časově, finančně, ne všechny modely jsou praktické. Samotná činnost vyžaduje zručnost a soustředění. Kolik síly pak zbyde na vnímání prožitku a radost přírody? I tyto jednoduché počty mohou vést k tomu, že jedinec chuť někam jít nebo něco udělat potlačí, čili chilling efekt. Tedy raději zalézt, čekat, mlčet, než být identifikován, změřen, označen, zapsán, uložen. Profilování založené na základě biometrických údajů vede k diskriminaci. Využití systému, který předpokládá, že z biometrických dat odvodí emoce nebo chování, je... A co s těmi všemi numery? S každou zbytečnou informací roste jako sladovce o velikosti cukrové kostky.